Slíbila jsem, že v posledním volně dostupném videu se podíváme na efektivní využití času. Pojďme tedy na to a opět lehce netradičně. Než začneme plánovat a hledat místa, kde nám drahocenné minuty utíkají mezi prsty, je potřeba stanovit si priority a odpovědět si na pár otázek. Doporučuji si vzít opět tužku a papír, pozastavit video a zamyslet se nad následujícími otázkami. Pokud si na ně odpovíte kladně, rozveďte svoji odpověď dále. Napište svůj žebříček hodnot. Uveďte příklad, kdy se vám podařilo odmítnout. Zapište si celou větou, za kolik peněz jste ochotní prodat hodinu svého času. Tedy napište, cena 1 hodiny mého života je tolik a tolik korun. A uveďte, co chcete dosáhnout či udělat v následujícím měsíci, roce a 5 letech. Pokud si nevíte rady, přidám několik tipů. Při sestavování žebříčku hodnot můžete postupovat tak, že si sepíšete hodnoty, které jsou pro vás důležité, jednu po druhé na list papíru. Následně papír rozstříháte a během několika dnů až týdnů sestavujete svůj žebříček. Pořádně se zamyslete a změny si vždy sepište. Znát pořadí svých hodnot je velmi důležité a zajímavé úvahy a náměty na toto téma publikuje například pan Ivo Toman. Hodnoty vyplňujte podle sebe, ne podle společenské poptávky. Své poznámky nemusíte nikomu ukazovat a k sobě byste měli být upřímné. Hodnotou pro vás může být například finanční zajištění, spokojená rodina, zdraví, konkrétní typ bydlení nebo značkové oblečení, možnost jezdit na dovolenou, prostě cokoliv, co vás učiní šťastnou. Pokud máte možnost, můžete si vytisknout tento pracovní list a své myšlenky si zaznamenat na něj. Najdete ho ke stažení pod videem. Pokud máte uspořádané své priority a víte, kam se chcete posunout v určitém časovém horizontu, můžeme jít plánovat. Nebo vám připadá plánování jako ztráta času? Nenechte se zmást. Plánování je důležitá pracovní činnost, která usnadňuje a zefektivňuje další činnosti. Navíc plán vám pomáhá držet směr, který vede k vašemu cíli. Najděte si čas na plánování a získáte tak čas na práci. Plánování se tradičně rozděluje na krátkodobé, to jsou plány na několik málo dnů, střednědobé, plány na rok až 5 a plány dlouhodobé, které se dělají na více než 5 let. Je dobré se tohoto modelu držet a plánovat nejprve dlouhodobě, což jsou velké cíle, následně je rozdělovat do cílů menších, takzvaných střednědobých. Krátkodobé plány už jsou jednotlivé kroky, které je nutné vykonat k dosažení naplánovaných cílů. Možná namítnete, že postupujete naopak. Nejprve zahrnete do plánu denní požadavky rodiny a potom už vám nezůstane síla ani čas k tomu, abyste se mohla podívat dál. To je přece škoda. Zkuste to pro jednou jinak. Vytyčte si, co chcete, aby bylo uděláno na konci měsíce a potom naplánujte denní záležitosti tak, aby bylo možné cíl splnit. Další častou chybou jsou plány v hlavě. Věřím, že jste úžasná a že si všechno pamatujete, ale pokud si své plány napíšete, získáte odstup, který vám dovolí najít další možnosti a varianty, jak plánovat ještě efektivněji. A ještě jedna výhoda se skrývá v plánech na papíře. Nedají se tak lehko změnit a vy na konci měsíce vidíte, zda je opravdu splněno to, co mělo být. S tím souvisí i poslední bod. Zpětná kontrola. Vymezte si zlomek času na porovnání skutečností s tím, co bylo na papíře. Opravdu jste vynaložila tolik energie na dosažení úkolu, kolik tvrdíte? Nebo vám nějaký zloděj času zabránil splnit vaše úkoly? Díky zpětné kontrole najdete svá slabá místa a dostanete příležitost udělat to příště jinak. Lépe. Možná vám připadá, že to tady nepatří, ale opak je pravdou. Během menstruačního cyklu se ženám cyklicky proměňují jejich energie, vlastnosti, schopnosti, nálady, emoce, chutě, způsob uvažování i sexuální touha nebo fyzická síla. To je normální. Každá ze 4 fází cyklu představuje optimální dobu pro určité schopnosti.
Dynamická fáze nám dává jasné a racionální myšlení a fyzickou sílu. Expresivní fáze přináší schopnost empatie a porozumění druhým a dovednost přesvědčivě komunikovat. Kreativní fáze, čili fáze předmenstruační, je darem tryskající kreativity a intuitivních nápadů. Fáze reflektivní, tedy doba menstruace, nám poskytuje možnost vidět ve svém životě nové cesty a rozhodnout se pro radikální změny. Kniha Mirandy Gray, Cyklická žena, poskytuje praktické návody na jednotlivý den vašeho cyklu. Zjistíte, jaké jsou ten den vaše aktuální zesílené schopnosti, co vám půjde, čemu se máte vyhnout, kdy a jak nejlépe komunikovat s druhými, jak můžete efektivněji dosahovat svých cílů, nebo jak můžete zvýšit svůj pocit vnitřní pohody. Knihu můžu vřele doporučit, sama jsem ji přečetla a při zamyšlení se nad svým cyklem jsem objevila mnoho spojitostí, které jsem dříve neviděla. Najdete ještě seznam činností, který jste napsala u minulého videa? Pokud ne, nevadí, napište si ho znovu. Pokud ano, vezměte si ho k ruce, poslouží vám jako inspirace. Pro delegování je potřeba znát činnosti, které se u vás běžně doma provádějí. Napište jejich seznam tak, že jednotlivé práce uvedete do sloupce pod sebou. Potom si určete stupeň obtížnosti u každé z nich a zaznačte je do seznamu třeba pomocí písmen. A je velmi obtížná, třeba mytí oken, F je činnost velmi jednoduchá, například vynesení odpadků. Potom si sepište seznam členů domácnosti a přidělte jim oprávnění, jak obtížné činnosti mohou vykonávat. Záleží na vašem úsudku a neexistuje konkrétní návod. Nicméně, pokud se vám toto podařilo, můžete začít delegovat jednotlivé činnosti na členy domácnosti a ušetřit si tak svůj čas. Úklid dětských pokojíčků, vynášení odpadků, venčení psa, mytí nádobí či pověšení prádla, roztřídění ponožek, uvaření jednoduché svačinky, nachystání stolu na oběd. To všechno jsou činnosti, které zvládnou děti. Naopak nákup či luxování by mohl zvládnout partner. Určitě sami přijdete na spoustu činností, které můžete delegovat. A taky popusťte úzdu fantazii a zapojte i širší rodinu nebo třeba kamarádky, pokud to aspoň trochu jde. Úkoly sepište stejně jako odměny či tresty za neplnění. A nezapomeňte, že druhá strana by měla mít možnost se alespoň vyjádřit. Ale děláte to pro sebe a pro svůj úsměv. Trvejte na svém rozhodnutí. Rozpoutejte diskuzi a buďte otevřená názorům ostatních. Třeba společně najdete další řešení, jak najít v rodinném programu pár hodin jenom pro vás. A jak to vysvětlit dětem? Například tak, že když vám pomohou, můžete s nimi potom absolvovat jejich oblíbenou aktivitu. Jinak vám na ní nezbyde čas. I při dobře zvolené strategii se připravte na tuhý odpor, ale nevzdejte se. Držím vám palce.